Pak je tady Marek Ladislav, ten už zemřel. To byli samí skauti. Profesor Nevo, to byl přítel z Izraele, taky žabař. Pak je tady profesor Pouba, dlouholetý manželův přítel. Docent Roček z Přírodovědecké fakulty, manželův absolvent. Miloslav Gabriel. Doktor Houša. V řadě z nás vzbudil velmi blízký vztah k přírodě a několik z nás to vůbec nakonec odneslo tím, že jsme se tomu věnovali jako svému povolání. Špinard je znám jako popularizátor vědy. Zemřel 14.8.95 a narodil se 4.4.1916 v Čáslavi. Od dob, kdy jsem studoval na Přírodovědecké fakultě v roce 1945 až 50, patřil Zdeněk Špinard k mým nejbližším osobním přátelům. Obdivoval jsem u něho jeho nesmírnou pracovitost. Byl stále činný a vyžadoval pracovitost také lidí kolem sebe. On byl vůbec velice obětavý člověk. Když někdo potřeboval nějakou práci a on ji měl doma jako separát, tak on skutečně můj druhý den přinesl. On to dělal velice rád a bez jakýkoliv nějakého postěžování si. On se tak zapracoval do těch obojživelníků. To byl to, myslím, že na světě neměl konkurenci a to jeho dílo pro mnoho generací bude úplným základem. S manželem jsem se seznámila v Lázních Bílině. A to při společných procházkách. Tehdy docent Špinard chodíval všude na procházky s geologickým kladívkem. Když jsem se ho ptala, prostě co dělá, tak mě odpovídal, že prostě hledá skameněliny, jestli by se tam třeba možná něco nenašlo. Já jsem mu říkala, že jsem podobného člověka viděla v televizi, jak taky ťuká do nějakých kamenů. Chtěl vědět, co jsem viděla, tak jsem mu říkala, že já nevím, lasturu anebo nějakého mlže objevil. Pak se ptal, co jsem viděla dál. Tak jsem mu řekla, že jsem viděla veverku, jak louská lískový oříšek. A on se dal do smíchu a říkal, no to jsem byl přeci já. No tak jsme se spolu seznámili. Takhle to začalo celý. Maminka ta chtěla mít hezký opejvák. A maminka, když si přinesla stoleček, dala si tam vázičku a hezkou dečku, tak přišel táta a dal jí tu vázičku pryč a postavil tam akvárium. Jedna z jeho vášní byla chovat si ptáky a ty dovedl skvělým způsobem ochočit. Měl hejly, že jo, měl ochočený drozdy, že jo. A teď to o tom dovedl vykládat, o tom jejich chování úžasným způsobem. A jedno z takových zvířátek, které měl mimo psů, že vždycky měl velmi dobrýho psa loveckýho, jedno z těch zvířátek byla veverka. A ta veverka, ta samozřejmě se nedá ochočit. Já se pamatuju, že jednou Špinard odejel na dovolenou a ta veverka mu zdemolovala byt. Špinard teda dostal lekci, že to ochočování má svoje meze. Měli jsme špačka ochočenýho. Ten byl v podstatě asi tátův oblíbenec, protože ten měl poraněný křídlo a ten se tak bezvadně ochočil, že mu neustále seděl na rameni. A jakmile třeba táta odjel někam na delší cestu na pár dní a přišel domů, tak mu špaček potom strašně vynadal.
Burian měl jednu velikou výhodu, že když namaloval obraz, tak ten obraz byl skutečně okýnkem do kdysi existující krajiny. K mistru Burianovi jsme jezdili v 70. letech pravidelně každý čtvrtek. Manžela jsem tam vozívala naším barburkem, protože manžel už tenkrát neřídil. A tak jsem byla šťastná, že jsem mohla v koutku mistrovi dílny sedět a dívat se, jak se vlastně ty obrazy tvoří. Chodil jsem tam pravidelně každý úterý a kolik let, to ani nevím, hodně let. Prakticky až do jeho smrti. Burian si udělal skici, pak se udělal rozvrh obrazu, no a pak se určili ty detaily různý. To znamená, nejdřív jsme zhodnotili to, co je namalovaný. Obyčejně se mě ptal, jestli se mi to líbí a jestli jsem spokojený. No a když měl mistr Burian dostatek informací od manžela, tak pracoval samostatně a do toho týdne, než jsme se k němu vrátili, tak prostě utvořil ten kus práce, který měl určen. Vytvořil základní vědecké práce o všeobecné paleontologii, které se používají dodnes. Základem celého dalšího výzkumu paleontologie jsou dvě jeho knihy, paleontologie bezobratlých a paleontologie obratlovců. A můžu říct, že i jako zoolog, když potřebuju něco třeba vědět, tak normálně sahám po těch dvou knížkách a najdu tam celou řadu údajů, které prostě třeba v zoologických učebnicích nejsou. Psal na samý útržky papíru, psal na obě strany, psal už na popsaný papír, který byl psán vlastně strojopisem, tak aspoň na tu rubovou stranu. A na útržky papíru mi psal jedničku, pak zas na další útržek dvojku. A to opisování bylo strašně znesnadněné tím, protože jsem vždycky musela hledat podle čísel, podle jedničky, dvojky, trojky, kde, jak ten text pokračuje. A nebylo to skutečně lehký psaní. A neustále seděl a psal a psal a psal. A prostě mu vycházely knížky a bylo zatím strašná spousta mravenčí práce. No my jsme měli hlavně africký žáby drápatky. Dvakrát týdně se musela rýt zahradu a hledat pro ně třeba 100 žížel. No zkuste si to vlátit, když je, já nevím, 30 stupňů. To prostě není sranda tohle to dělat. Moje diplomka se zabývala pletencem lopatkovým paloba trechidních žab. Většinu nazbíraných žab měl pan profesor doma, protože na tom materiálu pracoval. Já sama jsem třeba jezdila taky k němu domů a studovala jsem přímo v jeho bytě. Těch žab je zhruba asi tak 1200 kusů. Všechny ty sbírky jsme měli doma ve skříních, v malinkém bytě, což byla nádhera, jsme neměli kam dát peřiny. A vím, že se to před několika lety všechno odevzdalo do Národního muzea. Thank you.
manžel byl specialista na fosilní žáby a všechno se točilo u nás kolem žab jenom, no tak jsme si dali do erbu žábu. Založil zahradu s ovocnými stromy, s keři, se spoustou kytek, se skleníčkem. Toužil po skleníku, toužil po taky v zimní zahradě, kde by třeba v zimě mohl sedět v teplíčku obklopený těma kytkama a mohl tam psát knížky. Tam prostě žil. To byl jeho ráj. Ale ta zahrada byla veliká a paní Špinarová mu často vyčítala, že si ještě k té zahradě pronajal další kus a další kus a stále to rozšiřoval, že na to nestačí. Tam byl vedle hned les, takže to bylo plný ptáků a tak on tam pozoroval krkavce a pozoroval tam různý ptáky. Mě vždycky udivovala ta jeho znalost zpěvu ptačího. Jakékoliv vrznutí on dokázal přesně identifikovat, co to je. Mívali jsme tu hodně návštěv, dokonce i z ciziny. A když tu pobývali více dní, tak manžel dal každému do ruky lopatu nebo rýč nebo příslušný jiný nářadí a musel nám pomáhat na zahradě. Takže vznikla taky poubová terasa, palivcová terasa, kvačková branka. Každý se tady prostě nějakým způsobem zapsal. To jsou jediný dva tulipány, co nám zbyly ze všech těch krásných tulipánů, co jsme kdy měli. Všechno sežrali hryzci. Profesor Špinar se věnoval za mlada skautingu a takové ty dovednosti, které se dali získat, pobyt v přírodě, poradit si v každé situaci, najít se bez peněz a podobně, tak to pak přenášel do těch výzkumů, hlavně terén. Právě ty exkurze, to vlastně bylo vůbec to nejhezčí, protože tam vlastně mohli aplikovat celý to, tu skautskou zkušenost a ty exkurze, na ty se skutečně nemůže zapomenout, to byly zážitky. Tam nešlo jenom o geologii, tam prostě se prezentovala příroda jako taková, ale ve velmi hluboký úrovni. A ty lidi ovládali morfologii rostlin, že tam se přednášela morfologie kapradin, když jsme došli do lesa. Jo. Ale hned se mluvilo o podloží, jo. Zas někde bylo slyšet pták, aby okamžitě byla přednáška, jaký pták to je. Že to byly nezapomenutelné exkurze. Kolem něj bylo pořád spousta mladých lidí, spousta studentů. On je dokázal zainteresovat, on jim dokázal dát program. Řekl jim, jak dál, našel jim na fakultě místo, stolek v koutě, kde může studovat. Došel do knihovny a řekl tomuhle, tomu, ten tam studuje, tomu půjčte potřebné knížky a tak dále. Měl rozhodně velmi široký rozhled. On ještě byl z té generace takových těch polyhistorů a samozřejmě jazyků znal celou řadu. Jediné, co mu dělalo problémy, byla ruština. Vždycky dává k dobrému, že rusky umí velmi dobře. Že žába se řekne liaguška. A tím asi končila jeho znalost ruštiny. U té staré generace ta znalost byla dána i skutečně láskou k té přírodě. Tito lidé prostě žili přírodou, byli to prostě přírodovědci a přírodoživci, nebo jak by je člověk označil. Všechno, co se týkalo přírody, ho zajímalo. Od kytek na zahradě přes kytky doma, které jsme měli 100 tisíce, přes všechny zvířata, prostě všechno živý. To prostě patřilo k věci. Manžel se sem vlastně v důchodovém věku přestěhoval a dožil tady.
Zemřel tady a je pohřben na místním hřbitově v Prysku. Tak, jak si to přál. No jinak těžko něco říkat víc.